Hlavní město nechá vypracovat architektonicko-urbanistickou studii Slunečního náměstí a promenády podél Seifertovy ulice tady v Praze 13. Dokument vypracuje Institut plánování a rozvoje. Na tyhle pozemky se metropolitní plán dívá jako na zastavitelné, asi i vzhledem k tomu, že to bylo už plánované v platném územním plánu, s tím, že má nějakou výškovou regulaci a teď je otázkou, jak ty budovy mají být vysoké a právě proto se bude zpracovávat ta studie, aby bylo určeno nějaká hranice nebo přes kterou vlastně nemůžou ty budovy přejít do výšky. Výsledkem má být architektonicko-urbanistická studie, která prověří možnosti limitů zástavby v části toho území a úpravy veřejného prostranství ve větší části toho území. Takže je to přístup spolupráce magistrátu a městské části. A jak vidí budoucnost Slunečního náměstí místní lidé? Asi bych tam dal park. A proč? Je tady málo zeleně, mi přijde. Více zeleně, možná úprava toho náměstíčka ve smyslu více laviček, pohoda, nějaká malá výstava, něco interaktivního. Tak rozhodně bych tady nestavil další vysoké paneláky a domy. Nechal bych to víceméně, jak to je, dost té zeleně. Je dobré říct, že v původním konceptu pana architekta Obrštajna jako autora a tvůrce toho sídliště, tohle území bylo určené k zástavbě. On právě vždycky říkal nám, když jsme byli studenti, že to je na to, až se změní ta společnost a postaví tam něco pěkného. Čili ta věc je od začátku k té zástavbě připravována. A jedná se jenom o menší část celého území právě s důrazem na zkvalitnění těch veřejných prostranství, to je to Sluneční náměstí a okolí. Na pozemcích v Praze 13 by tak podle Petra Hlaváčka mohlo vzniknout například multifunkční centrum pro kulturu, sport a volný čas. Natálie Forsterová, Televize Praha.